Vedle mě stojí Tomáš Zápotoční, autor úvodní branky tohoto utkání. Ahoj Tomáši. Ahoj. Ty jsi dal tuto sezónu 2 branky proti Olomouci a dnešní poslední proti Mladé Boleslavi. Jak moc velká je radost? Tak velká, já si myslím, že to, že jsme si to přáli všichni zakončit tuhletu sezónu vítězstvím a dobrý 3 body a teď nejdůležitější, teď dobře všichni odpočinout a připravit se na další sezónu. A kde budeš odpočívat? Tak musím se přiznat, v Turecku jedeme na týden vlastně do Beleku, tak si hrozně moc těším. A budeš se už připravovat na další sezónu? Tak já si myslím, že teď ten první týden si dám úplně klid, protože to tělo trošku už bolí a pak vlastně už v Beleku trošku třeba na pláži začnu běhat a připravovat se, abych byl připravený na přípravu a aby jsme všichni makali a udělali příští sezónu lepší sezónu. Já ti přeju, ať si ty volné dny užiješ. Děkuju. Moc děkuju.